Dneska to bude náročný, dneska bude takový vlogovatější, protože budeme třídit Lego a docela zajímavý, že já se na to docela i těším, a nevím proč, ale i to třízení Lego, i když to není ještě stavení, tak mě docela baví, baví to taky vás, to mě docela zajímalo, jestli jsem v tom sám, nevím, jestli to není nějaká porucha. Hele, pojďme si to ukázat. Totiž cíl dneska je jasný, tohle jsme si ukazovali minule, tohle jsme si taky ukazovali minule, už jsem tady něco vysypal z toho kelímku. Tohle nevím, jestli jsem vám ukazoval, ještě mi došel jeden balík, kde jsou hodně třeba modrý kostky na nějaký jako nějakou vodu a tady mám ještě nějaký kostičky taky docela dobrý na stromečky a tak. No a tohle všecko, co tady vidíte, tak my musíme nějakým způsobem rozstřídit a dostat sem do těch krabic, do těch organizérů. Já myslím, že základem úspěchu bude mít to dobře rozmyšlený a mít to nějaký jako systém. Jo? Já začnu třeba tady tím, že to jsou samý kytky, takže já to nějakým způsobem rozbalím a vyndám z toho takhle, to musím ještě rozdělat, tyhle velký, jenom sedačky dokonce tři, podívejte. Možná se nám budou hodit třeba na nějaký lavičky nebo tak něco, ještě nevím, co tady to tam dělá, whatever. Tak a říkal jsem si, že bych vzal tuhletu velkou misku a všecko zelený by jsem tam prostě dal tak, jak to leží a běží. Až budu chtít třeba dělat nějakou strom nebo dělat nějakou přírodu, tak prostě tady zalovím, trošku v tom zarachtám a můžu si z toho vybrat, který zelený zrovna budu potřebovat. Takže tuhle zeleň tam normálně takhle vysypu. To bylo docela rychlý. Horší bude, že to budu muset vybrat i odsud. Vidíte, tady jsou taky zelený. No, spousta práce. Dobře, jdem na pytlík číslo 2. Ten je dobrý, že to něco už je setříděný. Tohle třeba můžeme rovnou dát takhle do toho pytlíčku s těma malejma kytičkama. To tam vysypat. To nevadí, že se pomíchají. Z toho snadno najdeme a vybereme. Ale tady jsou třeba takhle skály, ty budu dávat rovnou sem do jednoho toho volného šuplíku, co jsem si tady vysunul, kam budu dávat všechny velké kostky přírodních barev, takže šedivý, šup tam s tím, béžový, jo, rovnou tam. A tady jsem si zase udělal na plošky, takže modrý plošky jdou sem, všechny plošky jdou sem, tak a tady můžeme z toho vybírat ty kytičky. Ty půjdou do toho fochu s kytičkama. Z tohohle pytlíku tady jsou hlavně plochy a plošky, ty velký, ty dám úplně zvlášť, asi jenom do pytlíčku. Stejně jako ty modrý. A průhledný, ty jsou čistě na vodu, tak ty dám taky do pytlíčku, zvlášť, že ty budu brát jenom, když budu dělat vodu při nějakých special příležitostech. Ale já jsem vám chtěl, ježiš, už tady začíná mít bordel pěkný. Tady je, tohle jsem vám chtěl ukázat, to mi ještě přišlo poštou. To je minifigurka, tuším z 21. série, tak já to zkusím, no nechce to moc zaostřit, ale já myslím, že je jasný, proč jsem si ji koupil, poněvadž tam je ten tukan. Tyhle ty kostičky, jo, s těma šrávkama, ty musím dát zvlášť, já mám tady šedivý a mám i béžový, ty dáme zvlášť, protože ty budou vyloženě na stavění budov, se mi třeba nehodí, ty nemůžu použít do přírodních staveb, samozřejmě logicky, že jo. Tak, co tady ještě máme? A tohle tam aj přidám. Okna. OK. Nejhorší je vytřídit, třeba tady chci rozdělat ten Minecraft set z Albertu a to musím opravdu vytřídit kostku po kostce, no, takže co se dá dělat. Tak, já vám to nebudu už dál ukazovat kostičku po kostice, protože i s přispěním malého pomocníka nám to zabralo celé jedno dopoledne a podíváme se na výsledek. A nakonec ty čtyři fochy jsme úspěšně zaplnili. Do prvního jsem dal mix všeho, co se týče nějakých přírodních barev. Kdyby se mi ještě podařilo to třeba nějak šikovně přepažit, tak by nebylo špatný oddělit malý kostky od velkých, ale jinak není problém do toho hrábnout a co potřebuju, tam najdu. Druhý foch jsem úspěšně zaplnil ploškama podobného typu. Zase se v tom dá nějakým způsobem hrábnout. Jednu barvu jsem oddělil, protože mi jeden foch zbyl. A modrý ty jsem dal úplně zvlášť, poněvadž ty budu potřebovat vlastně jenom na vodu. Tady vidíte, že mám velké plošky a tajly třeba na nějaký chodníky. Tady jsem dal ještě dvojkový dlouhý zvlášť.
Ten systém ještě budeme muset pravděpodobně upravit. Tak, tajly na vodu. Nakonec se jich sešlo docela dost. Třetí foch je věnovaný květeně a kytkám, takže vidíte, že tady mám jeden typ kytiček, druhý typ kytiček, mám tady potom nějaký doplňky na dozdobení třeba skal, jo, květy, no a tady z toho se snažím udělat stromy. Ještě vám ukážu, jak se mi to daří a nedaří a samozřejmě listy. No a to, co zbylo a nevešlo se, tak to bude třetí šuplík, takže tady mám v pytlíku zvířata, panáčky a nějaké stavby. Tady zatím moc kostek nemám, ale to myslím, že ještě pořešíme. Nechal jsem to zatím v pytlíku, sloník, toník, ananás a nějaký podivnosti a nebarevné plošky. Tak. A myslím, že vám klidně můžu ukázat takový první pokus, co jsme tak nějak se synkem dali dohromady a postavili jenom tak na testovačku, jestli ono to vlastně půjde nebo nepůjde. Takže máme tady takovou menší skálu z jeskyní dole, visící opičky na jednom stromě, nejvíc práce mi dal tenhle ten strom, který je takový hodně technický, ale uvidíme, jestli to půjde. No a jestli jste si všimli, tak tamhle vzadu jsem já, sleduju to zpozdálí. Ono to nějak půjde. Už se těším, až to všecko dám dohromady a něco z toho udělám. Těšíte se taky? Doufám, že jo. Čau.